Čau, já jsem Rusmek, já vítám už další video na mém kanálu a dneska tady máme video ze všech postav, ano, dneska projedeme opravdu všechny a přejdeme takhle na začátku videa, abych se, nevím, jestli chtěl úplně omluvit, asi s tím nic neudělám, ale poslední dobou mě úplně hra nějak moc nebaví, ano, řeknu to upřímně, nevím, no, prostě poslední dobou to úplně nefíluju, takže možná je to i vidět na té aktivitě v těch, s těmi videí, že vydávám fakt teď jako málo videa, vydávám dvě videa do týdne a přitom jsem byl celý týden doma teď, jo, takže o tom si můžete udělat obrázek sami, ale i tak jako určitě nechci skončit, jo, to jako říkám rovnou, že určitě budu točit nadále pro vás videa, asi bych to dal teda na ty, tak ty dvě videa týdně, doufám, že vám to nebude nějak vadit, budu se teda snažit dělat aspoň ty videa trochu delší, ať nejsou teda 10-minutový, ať jsou třeba kolem těch 15 minut. A budu moc rád, pokud se vám tohle video bude líbit, pokud nebudete za mě na mě naštvaný za tohle, tak určitě budu rád, když podpoříte tohle video lajkem, taky budu moc rád za nějaký koment, za nějaký komentář a vyjádříte třeba svůj názor, jestli třeba sdílíte stejný pocit, že poslední dobou ta hra je taková nudná, že nic moc se tam neděje. Mně to jako třeba přijde. Teď třeba v pátek začal nový server a přejmě, že těch serverů už je fakt jako hodně a nevím, nepřejmě, že tohle je úplně dobrý směr, kterým by se ta hra měla pasovat, že furt jenom dávají servery, místo toho, aby se snažili něco s tou hrou dělat, aby to bylo prostě nějak zase jiný, zajímavější, zábavnější. Nevím, každopádně nebudeme to déle okecávat, půjdeme rovnou na to klikání, každopádně chtěl bych ještě takhle poděkovat všem členům, takže tady vás takhle mám. Díky moc, moc si vážím vaší podpory, i když vám asi nedávám zpátky to, co bych měl. A tak no, dobrý. Tak jo, můžu být na to, nakonec tady mazlíčky. Teď momentálně probíhá Gold Event a já ani nejedu 320 touhy, protože prostě mě to ani přes ten den pomalu prostě nechce se mi klikat, jo, většinou to vyklikám až aspoň těch 120 touhy, většinou pak přes písky večer, jo, takže tak no, ale písky docházejí, můžete vidět, že jich mám 20, takže to není úplně fajn, jinak včera byl kalendář, takže máme krásně lovit 463, což už je docela dost pěkný za mě a máme 997 tornádo. S tím, že jako už by to mohlo padnout celý, tohle je obratňák, to bychom mohli dneska dát. Jako teoreticky, kdybychom se dostali k tomu poslednímu, tak jsem ochotný tam i dát všechny houby, co máme, moc jich teda nemáme, takže jako klidně je tam dám, ale my asi nedáme ani tohohle. Což je docela zajímavý, protože je to jenom blbej obratňák. No, je dole, paráda. 998. To je, tuším var, asi kecám, je to válečník, ty kokos, to je jako dost životů, no, 368 milionů. No pojď. To mohl být tak pěkný pokus, tak na začátek. OK, tak zkusíme, no, jako, co s těma homama budu dělat. Nice, 999, to je taky var. Poté na obratňák, teoreticky bychom mohli dodělat dneska tornádo, ale nechci nic jako takhle říkat dopředu. Ty kokos, to by musela být šlupka, no. To 7 milionů. Je dole, OK, tak pozor. Pozor, pozor, máme nějakých 5 pokusů. Pokud počítám, že máme 5 pokusů na poslední tornádo. OK, tak to jsem ani nečekal. Šniva, OK, a to je tuším obratňák, takže no. A má do životu, teda jako 278 mega je docela dost, bych řekl, jako. Nejsem si teď jistý, kolik měli ty obratňáci před ní, ale ty kokos, proč dala takový rány velký, ale tohle bylo dobrý na začátek, 91 mega. To ta ale těma krytama jako docela fakt jako dává, no. Ne, já bych tohle jako chtěl sundat. No pojď si, a kryt, teď. Kdybychom nedostali tam ten kritik, tak ji dáme. Ty kokos jako... tak teď ne, no. Teď, i když... A dostala.
Tak jako můžeme zkusit, jestli ještě dostaneme třeba houbu z hospody, ale moc jako bych na to nesázal. Dáme si aspoň, ať teda sbíráme víc goldů. A uvidíme no, jako ve finále jedno, jestli tu vyklikám teď, nebo pak večer přes ty hodiny, takže uvidíme, jestli nám třeba padne houba, ale nevím úplně no. No, jako aspoň kdyby jedna padla, ale ideálně bych potřeboval aspoň dva pokusy na ní. A když tak si necháme na příště, jako nice jedna houba, ok. Ale jo, já jsem takovej blbec. Tak už nemáme ani tu jednu houbu. To jsem neudělal tohle, to jsem vážně udělal. Ok, dobře, tak už nemáme ani jednu houbu. Teď až jsem koupil ten cvitek. To se mi docela povedlo. A já mám takový blbý tušení, že už nám žádná nepadne. Takže jsme si vyčerpali asi ten pokus, který by možná byl ten výherní, ano. Nevím, podle mě jako na něj je docela velká šance, jo, takže jako měli jsme docela smůlu, že z těch pěti pokusů nepadla. Ale tak. Co? Doděláme touhu. Uvidíme, jestli nám padne ta houbička. Můžete vidět, že tohle je docela zoufalý, že jako kdybyste měli podle mě třeba, kdybych já měl třeba tak 10 hub, tak to sundám úplně v pohodě, ale nemám. Tak co, dáme to? Padne houba? Myslím si, že ne. Kolem jsem asi točil. Yes, padla nám houba. Let's go. Tak teď ještě neudělat tu chybu a nejít na to podzemí s těmi věcmi, co mám teď momentálně na sebe. Ano, to by asi také nebyl úplně dobrý. A máme tady jednu houbu s tím, že máme hotovou touhu. Pecka. No, mohli jsme mít dva pokusy. Ale máme jenom jeden. Ale zase se můžeme vylepšit, takže pozor. Máme nějakých 25 statů do inteligence. A to se vypadí. Ještě můžeme něco vylepšit, nějaký item. Takže dáme nějaký, který máme nejlepší staty. Ty koko, 780. Ne, ty boty mám starý. Holy moly. Tak jo, dvakrát dáme pásek. Kokos, nějakých 100 statů, no tak to by bylo, aby to nebylo. Dáme ještě, tady máme jeden stat do inteligence a jdeme na to. Tisícátý tornádo, tak co? Teď nebo nikdy? Vypadá to, že nikdy. Protože, no, ty kokos nám dá 29 milionů, prostě normálně ráno, tak jako to pak nejde. Tak nevadí. A je to 500 jednička level. Ale jako dobrý, jako nějaký tornádo jsme dneska dali. Tak jo, můžeme jít dál. Dneska pojem fakt na všechny postavy, jo, takže bude to dneska i delší video. Jinak na té vedovice jsem udělal včera level 446 a 447, takže jsem udělal krásně dva levlíky. Jsme ta šestý na serveru, protože Sojo se docela rozjel a už je čtvrtý. A jako má docela dobrý staty, takže no, úplně nevím, jestli se dostaneme na první místo tady na serveru. Mám ještě docela rádi, když budeme ve finále třeba třetí, jo, na té devedovice. Ale asi mi to nevadí. Jo, jak říkám, kdybych tu hru tryhardil, tak by mi to asi vadilo, ale teď momentálně nemám ten zápal do té hry, takže je mi to asi docela jedno. A můžeme zkusit nějaký podzemí. Můžeme zkusit H10, nevím, to asi ne. Mnohem vypadá docela dobře tady. A on Vítka, tak dneska nevypadá. No tak, dáme ho, dneska padne. Kokos, docela dobrý. 108 mega, jo. Kunigunda teda jako, kdyby vzala víc, ty kokos, tak teď to mohlo být dole. No teď vzala docela dobře, ale já to nevemu. Dáme ještě poslední houbu a necháme to být, tak nevadí. Tak jsem tam včera, jo, 320 houby, to se jako přiznám, to se musí, tady jako, ale by to jen nešlo, že by to chtělo tu 450 aspoň, ale 3 levely, to je docela dobrý. Jo, jako mám docela dobrý level, jako co se týče levelu, tak no jako tady na tom je vodoslý. Když si podíváte, má třeba horší hlavní stat než já, ale i tak mám prostě, je to luk, takže ten damage má jako dost lepší jak já. No ale podívejte se, kolik má životu, má prostě 190 milionů, protože má 48 tisíc výdrže. A tak to je docela znát, když jako má ještě o 11 milionů víc zápek jak já.
A je to Luke, jo, a má o 3 miliony víc damage jak já, jo, takže to je docela trošku poznat, ještě s tím, že se může vyhýbat, takže jako, tam je trošku problém a před toho se zase nedostanem. Myslím si, že ten bude asi brzo první, protože na něj nemá ani ten Berg, co tam máme v cechu. Na to třeba já mám ještě nějak tak, jo, ale myslím si, že za chvíli já se taky mít nebudu, protože oni docela teď jedou, podle mě i 320 touhy. To já nejdu. Tak, cechový mazíček, tady to jenom prolítnem, tady jsem měl tak 425, ne z 34. Takže docela dobrý gem, i koukám, 642 není úplně špatný, to by se někomu mohlo hodit, co takhle Marek? Tady má i 318, jsem jako ty gemy, koukám, ty kokos, to bych jako měl. To bych jako mohl zlepšit, no, tak, tady jsme trošku busli Máru, nemám ani křídla, jo, takže, no, to je jako docela pecka. A můžeme zkusit něco, jako asi bez křídla, to nemá úplně cenu, takže asi půjdeme dál. Půjdeme na našeho Luka, kde jsme 443 a můžeme zatočit kolem 75 milionů, OK, dobrý den, to jako jo, to si bavím. Můžeme se bavit, že jsme 103 dní na serveru, co se stalo? To byl nějaký 80. Tak to vůbec, jako, co? Čau. Tak nic. Nevadí, jo, jako tahle postava taky dostala docela bídu, jo, kdybych jí jel celou dobu 320 touhy, jako ze začátku, tak jsem třeba 30. na serveru, jo, ale prostě, a byl bych level tak 400, no jako tady týpeček, byl bych 480 třeba, jo. Takže jako to je trošku škoda, ale tak co se dá dělat. Já už jako úplně do týdny nechci dávat houby moc, takže teď momentálně jako vůbec, jo, ale jak říkám, může se to kdykoliv asi změnit. A my jsme tady 103. OK, jako to je pořád docela v pohodě na to, že jako už asi rok jedeme jenom 120 touhy. Docela v klidu. No, ono se to nezdá, ale já už tu postavu mám docela dlouho. 2019 už jsem začal, ty kokos. OK. To zaletí. To bych ani neřekl třeba. OK, zajímavý. Vlastně s tou postavou jsme začínali, když začal tenhle kanál. A byli jsme nějaký level 140 asi, nebo 120. Dávali jsme zabijáka v prvním videu. A teď jsme na našem Berkovi, kde neuděláme absolutně nic, protože tady šetříme houby. A můžeme zkusit tady jenom portál. Tyjo, já furt nemám tady portál, protože já na něj zapomínám. Já prostě kolikrát ani nezautočím do portálu. No, zkusím tady teplou tesy, nedali jsme ji. Každopádně dneska to tady bude všechno. Doufám, že i tak se vám video líbilo. Docela jsme se přiblížili k tomu, abychom dodělali tornáda, ale já našetřím třeba 10 hub na té S8 a uděláme si videjko, jak doděláme poslední tornádo, protože to se jako nedělá každý den, jo. Myslím si, že na tomhle levelu už bych to tornádo měl mít dokončený, jo. Ale jako zas taková ostuda, to snad není, doufám. Nevím, každopádně, mějte se krásně, já se potěšuju dalšího videa za nějaký, nevím, 4 dny. A jo, určitě vy si hru užívejte, klikejte po 106 a já se potěšuju dalšího videa, mějte se krásně a ahoj, haha.